Tak jo, myslím, že můžeme. Tak. Dobrý den, vážení diváci. Primátor je tady. A taky primátor. Dobrý den. Dobrý den. Nám už zbývá jenom vlastně jeden den do velkého finále Muže roku. Velmi angažuje pražský magistrát právě v čele s primátorem Liškou. Takže otázka je úplně na snadě. Proč? Tak já bych rád zdůraznil na úvod, že v prvé řadě se cítím být mužem, až potom primátorem. A jako muž jsem velmi vděčný a rád, že tuto soutěž odvysíláme v televizi, protože tak můžeme prezentovat před celým národem nového českého muže. Muže, který chápe současný svět, muže, který se nedopouští sexistických narážek, muže, který si dokáže žen skutečně vážit, který nepotřebuje tourovat Ferrari, aby ženu zaujmul, ale který klidně přijede za ženou na sdílené koloběžce. Aha. Prostě muže roku 2050. Já už samozřejmě teď slyším, jak se někteří muži pousmívají. To je nějaký vůdu nebo co? Jak to ví? Ale víte, ono... Všechno, co kdy na světě stálo za to, bylo nejdřív směšné. Také s takovým jako linkou, která se táhne do soutěžitě ekologické téma, vy už jste ho lehce naťukl. Neslouží teda soutěž trošku jako vaše politická kampaň? Kampaň? Podívejte, co je to kampaň? Já už slovo kampaň vlastně neznám. Jde o budoucnost, jde mi o lepší budoucnost. Jestli moji vizi naplní někdo, kdo přijde po mně, tak ať. Tady nejde o mě, jde o Prahu. Vám přece taky, ne? Já jsem z Brna. Aha, to mě mrzí. Mně ne. Co se šmíš? Nešmím. Ty se mi bojíš? Tebe? Čeho by jsem se mal bát? To co se šmíš? Nešmíš je. Nešmím. Šmíš je. Nešmíš je. Šmíš je. Nešmíš je. Nešmíš je. Šmíš je. Šmíš je. Ty štukaj tu! Ty se mi bojíš? Ne! Pojď. Podle jaké vybírali finalisty? Zajímá mě, jestli jste měli třeba nějaká jako fyzická kritéria, jestli byla. Ne, žádná fyzická kritéria, to byl jeden z velkých problémů ženských soutěží krásy, přesvědčení, že existuje nějaká norma krásy, nějaký normativní vzor. My máme soutěžící všech ras, etnik, provenience, máme finalistu romského, máme soutěžícího z Ruska. Rozumím, takže přihlásit se může opravdu každý, bez rozdílu věku, orientace a tak dále. Ano. Tedy ne, teď už ne, protože finalisté jsou vybráni, ale jinak ano, samozřejmě, nikoho nekádrujeme. A pane primátore, dovolte mi otázku, proč jste se nepřihlásil vy? Tak rozhodně byste šel nejvíc příkladem, že? No. Já jsem vás asi teď zaskočila, já se omlouvám. Ne, tak pojďme nějak jako pro diváky vytvořit takovou jako ilustrační situaci. Tak zkuste mě, jak si teda mě jako získat, spalit třeba. Myslím tím vaším způsobem. Novým. Aha. To znamená, jestli tomu dobře rozumím, přijel jste na koloběžce. Jo, asi na koloběžce. Zaparkoval jste třeba před barem v baru. Na drink to mě asi nepozvete, protože asi pozvat na drink je šovinistické, že? Asi na nealko drink to je nějak... Je to tak nevadí, ten nealko, jo. Ale tak asi bych prostě nějak vám přišel a naznačil, že prostě mě zajímáte vy jako bytost vevnitř. Vevnitř, že šmlad. No, jako. Já vám do toho kázem uvnitř. Myslím, že duchovně. Jo, rozumím. Takže tak prostě, jestli to chápeme, tak muž roku 2050 už prostě nebude lovit, protože lov je sexistický. Tak takhle bych to úplně neformuloval. No ne, tak kdyby takhle přemýšleli v pravěku, tak tady pořád ještě máme mamuty. To já nedokážu posoudit. No, čím jste okouzlil Ivetu Dubinskou, více vy Slovensko? S Ivetou jsme přátelé. No vidíte to, že lidstvo vymře na to, že muži a ženy budou přátelé. To je příjemný konec.